Strana 29, cvičení 6, přečtěte si zadání a vypočítejte. Tak, hotovo. No, měli jste tady sčítat a odčítat zlomky. Myslím si, že bylo dobré, než jste se pustili do počítání, si zkontrolovat, jestli pod zlomkovou čarou jsou vždycky stejné číslice. Těm číslicím se říká nahoře je čítatel, dole je jmenovatel se stejným jmenovatelem. Sedminy, desetiny, dvacetiny, devítiny, osminy, třicetiny protože kdyby tam byla rozdílná čísla, tak to počítat, to jsme si ještě neukazovali. No a potom jste už počítali jako v první třídě. 3 plus 2 rovná se 5 sedmin a tak dále. Takže se podíváme na ty výsledky, takže 5 sedmin je první výsledek, 2 desetiny druhý, 14 20 třetí, tady zase nějaké odčítání, čtyři devítiny, deset osmin a tady to byla nula. Tak, jednoduché sčítání a odčítání zlomků, ale pozor, jenom když známe, nebo jenom když je zadaný stejný jmenovatel.